Klára Seidlová se stala českou šampionkou na hladké 60. Navíc v novém nejlepším letošním výkonu, tak jaké bude to hodnocení? Tak určitě kladný, jsem spokojená, že to je zase, že to je dolů, že to je zase o setinu lepší, ale ten konec se mi jako moc nepovedl, že jsem křečovala, takže to asi mohlo být lepší a uvidíme dál, jak to bude. Vy jste oproti rozběhu stáhla 3 setiny, tak kde jste je stáhla? Určitě na startu, jako se mi fakt povedla, pak jsem asi moc chtěla, že ten konec nebyl úplně ono, no, ale jako jsem spokojená. Vy jste se tu měla představit už na Czech Indoor Gala, z jakého důvodu jste nakonec musela odříct tu účast? No, to hlá mě zadák, no, tak snad to není z různýho, no. Teď už jste v pohodě. No, pořád to jakoby cítím, ale nelimituje mě to nějak, takže dobrý. Vás čeká start na halovém mistrovství Evropy, tak s jakými cíly pojedete do Glasgow? No, určitě bych chtěla běžet kolem národního rekordu svého a dostat se do semifinále. Děkuju moc a gratulace. Děkuji, naschle.